Ale co když se na tu situaci podíváte tak, že vy nejste takový, ale ta situace je pro vás taková, že to ve vás vybudí tu emoci. To znamená, že vlastně když ve vás někdo vybudí hněv nebo nenávist nebo cokoliv, tak ta situace je pro vás významná a vy potřebujete pochopit, proč. Proč vás to takhle zvedá ze židle a proč vy máte tuhle tu emoci. Protože ve chvíli, kdy já cítím nenávist nebo zlost nebo něco takového, tak je to pro mě alarmující stav a mně se v tu chvíli něco děje a já potřebuji pochopit, co. Protože když mě ohrožuje nějaký člověk, tak já neumím v tu chvíli zareagovat. Proto reaguju třeba strachem, bolestí, ublížením, cokoliv. A ta situace, ta konfrontace s tím dotyčným člověkem mě vrací do minulosti. On vám vlastně ukazuje, ten člověk, hele, tuhle tu emoci nemáš přijatou, tuhle tu emoci nemáš zpracovanou. Proč tě rozčiluje někdo, že třeba nepracuje, nebo že chodí večer do hospody, nebo že pije alkohol, nebo že dělá cokoliv. Všechno, co nás stresuje a co nás rozčiluje, tak k nám nějakým způsobem patří. A většinou do vztahu se svým partnerem nás vtáhnou právě ty naše nevyřešené věci, všechno to, co my nevíme o sobě, a toho partnera máme na to, aby jsme ty věci odstranili, aby jsme zjistili, že tohle to vlastně u sebe máme, protože i když máme kamarádky nebo partnera, tak se říká, že vlastně podobné přitahuje podobné. Lidi na podobné frekvenci se přitáhnou a začnou vibrovat jakoby na stejné úrovni. Proto si rozumí, proto se potkají, aby si ukázali, jak to jeden a druhý mají. Většinou třeba tři kamarádky, které se spolu baví, mají třeba velmi podobný vztah se svým manželem a oni si spolu notujou, no tak ti chlapi, oni jsou jako hrozní a ten to má tak a ten to má takhle. A vlastně nejsou schopné se vymotat z toho vztahu nebo z nějakého problému, protože každá řeší to svoje zapletení a ty zapletení budou velmi podobné. Proto je dobré, když řešíte nějaký problém nebo nevidíte, nemáte nad sebou ten nadhled, je dobré se o tom pobavit úplně jakoby s člověkem z jiné skupiny, než do které patříte, protože ten člověk bude mít jiné zkušenosti, bude žít jiný život, bude mít jiné vztahy a to znamená, že na tu situaci bude mít jiný úhel pohledu. A nejde říct, že jedna věc je dobrá a ta druhá je špatná. Prostě každý člověk, který je na světě, má za sebou nějaký život, má nějaké zkušenosti, to znamená, jeho úhel pohledu je naprosto jedinečný. A takový my nikdy nemáme. Nebo můžeme mít třeba podobný, ale my potřebujeme, aby jsme vyřešili jakoby komplexní obraz naší situace, tak potřebujeme slyšet různé názory různých lidí a teprve ty všechny názory nám dají jakoby celkový obraz o té dané věci, která se děje. Třeba když vezmu tady ten hrneček, tak a řeknu vám, co vidíte vy. Vy vidíte bílý hrnek s červenými části na boku. Člověk, který sedí po mojí pravici, tak uvidí bílý hrnek s červeným srdíčkem. A já vám řeknu, že já vidím hrnek s uchem, který vy nevidíte. A spoustu lidí se zasekne na tom, že se začnou dohadovat o tom, že vy to ucho nevidíte a já ho vidím. A spoustu lidí se hádá o tom, kdo z nás má pravdu. Vůbec nejde o to zjistit, kdo má pravdu, protože v tuhletu chvíli mám pravdu i já, ale i vy. A pro mě, jako pro člověka, je důležité poslechnout si všechny ty úhly pohledu, abych získala celkový obraz o tom, jak ten hrnek vypadá ze všech stran. Člověk, který by byl nahoře, by viděl, že v tom hrnku mám čaj a člověk ze spodu by viděl, že ten hrnek má bílé dno. To znamená, my, aby jsme vlastně pochopili, v jaké situaci se nacházíme a co se děje, tak potřebujeme slyšet více názorů.